Charismatický politik Kennedy se snažil o zmírnění napětí s Kubánci i Rusy. Kennedy chtěl mír. A záhada jeho vraždy, která i po desetiletích zůstává nerozřešena. Existuje mnoho lidí, kteří se domnívají, vzhledem k tomu, jak svědkové umírali a v jak nízkém věku, že existoval program na odstranění klíčových svědků. JFK Spiknutí. V sobotu ve 20:30 na CS Mystery.